Jaký máš pocit z dnešní DJské školy, třeba v srovnání s minulými edicemi? Tak já můžu říct, že mám vždycky z toho obavy, co semka přijde za žáky, ale pokaždé, když se takhle blíží ke konci, tak z toho mám dobrý pocit, protože přijdou skoro ti stejní, jo? Že třeba někteří už hrají a chtěli vysvětlit jenom osvojit si techniku nebo uvést všechno na pravou míru, nějaké nejasnosti, a někteří, kteří nehráli vůbec. Jak jsi od této DJ školy rozvěděl a proč jsi pro ní rozhodl? No tak já jako svoji takovou amatérskou techniku mám doma, ale chtěl jsem to prostě posunout na nějakou prostě úroveň, která už má smysl někam dostat se do profesionální jako ligy. A prostě hledal jsem prostě na internetu něco, kde bych se prostě dokázal dokonalit, nebo kde by mě naučili co a jak. Kdy plánujete další DJ školy? Tak další DJ školy plánujeme průběžně, vždycky termín zveřejňujeme u nás na webu, to je djoskola.cz nebo na idojo.cz/dojo/skola. Tam vždycky vyhlásíme termín a informujeme o tom i lidi, kteří se zaregistrují a mají o tu školu zájem. Případně potom u nás na serveru na rave.cz. Jaké jsou vůbec plány DJ školy do budoucna? Tak my jsme tu DJ školu nastartovali už, myslím, před 2 lety. S začátkem jsme se inspirovali samozřejmě, když jsem před 7 lety absolvoval v Praze jednu DJ školu, tak nám to pořád nedalo, říkali jsme si, proč tady neudělat. A tak základem jsme si říkali, mělo být samozřejmě naučit se ty základy, gramofony, CDčka, a pak jsme do toho implementovali tu přednášku, aby ty lidi dozvěděli něco víc, co třeba můžou udělat pro to, aby si někde zahráli a jak to prezentovat. A teďka už si ale s postupem doby říkáme, že bychom to měli trochu nějak rozšířit, a já si myslím, že docela teďka fenomén toho DJingu už není jenom hrát z gramofonu, z CDček, ale přidávat tomu další věci a třeba ten digitální DJing, což znamená, že už si určitě hodně lidí všimlo, že spousta DJů hraje z otevřeného notebooku, a buď to hraje přímo z toho notebooku a jenom MIDI kontrolerem a ovládá ty věci v notebooku, ten software, anebo ten notebook má napojený na gramofony a CDčka a funguje to v podstatě stejně jak DJing, že šahá člověk na ty CDčka nebo gramofony, ale je to propojeno s tím softwarem toho počítače, a plus ještě se můžou třeba přidat další efekty a trochu to posouvat ten DJing tou cestou, aby byl o to víc kreativní a zajímavější, a to si myslím, že bychom mohli přiřadit do DJ školy, to určitě plánujeme, a plánuju tomu asi oslovit DJ Martina, který má s tím docela zkušenosti, a myslím si, že na to opět propík jako Orbit na třeba tady tak toto hraní.